A co jsem si já dneska na pauce připravil? No, připravil jsem si tady tu pomůcku, která tu pomůcka se jmenuje Target. A Target funguje tak, že paovce, máme s paovcemi takovou jakousi dohodu, že pokud se paovce dotkne Targetu, čumáčkem, ona dostane ode mě odměnu, což tohle ten okamžik je zatím při tohohle, vyvedu nahoru. Tak děvčata, hop. Tak. Pomocí to... Pojď, vyzkoušíme ještě jednou s tím Targetem. Takže, podobná poslušnost se nám velice vyplatí. Já vám vysvětlím, jak funguje naše soutěž. Já tady mám zapalené precizní čokoládové paovčí bobky, které jsme s kolegou včera... Máme takovejhle speciální tiket, který je opatřen i fixkou, a já vám za chviličku vysvětlím, jak to bude fungovat. Tak tahle to zvíře, to je mezi našimi paovcemi to nejstarší, ale jedna z nejchytřejších. Jako první se naučila například podobnou tuto věc, která se nám hodí pro kontrolu kopyt. Ukaž. Přestože to je normální divoké zvíře, nechá si zkontrolovat kopyta, nechá se pohladit, nechá se možná i... Ano, výborně, bych zebelcovat. Makakovi děkuju za to, že mi asistuje u Targetu, jsi hrozně hodnej, já ti tam něco samozřejmě přidám. I ona je schopná udělat očistu kopyt. I ona je schopná udělat takovouhle věc, kde já ji potřebu. A pustíme na ní hřbílko, jestli pak bych tě očistil, děvče moje zlat. Do Targetu šťouchá ne čumákem, ale svojí zbraní a tu zbraní jsou rohy, a proto my si ty za boxem, pojď. Můžu poprosit? Jak takovýhle roh vypadá? Vy jste asi někdy slyšeli, jak vypadá roh, jak vypadá paroh. Většina z vás určitě ví, jak takovýhle rozdíl je. Já jsem si použil, tady dovolil vzít takovouhle ilustrační pomůcku, tak slyší zvuk a ten zvuk je pro ní taková zpětná vazba toho, že se do Targetu pěkně trefila. Kdyby se líbilo, kdyby ta paovce nebo ta vítězná paovce stála někde uprostřed, aby nám ukázala, jak musí balancovat na úzkých římsách. Co vy na to? Souhlasíte? Aby nám ukázala, že to bude těžký. Takže vy zakroužkujte jedno z čísel, který si myslíte, že patří. A dvě paovce už vyrážejí. Podívejte, dvě paovce, samozřejmě čísla jsou neznámý, vy si nám typujete, aby to nebylo tak jednoduchý. Tak který číslo si tam a každá to zkouší z jiného místa. Tak, ještě moje zlaté. Já jsem hrozně rád, že jsi vyrazila tady ze spodu. A jsem strašně rád, zvědavý, jak si dostaneš tím bapule. Víře, které je mladší, už nám jde prostředkem té skály a jde nám přímo po té říce. A ještě kousíček, já se taková mrchá. Tak, který číslo to bude? Výborně, tak a já vám prozradím, který číslo to bylo a bylo to číslo, jako Zíbobek vyhrává, číslo 63. Číslo 63, kdo má číslo 63, super, ještě někdo? 63. A já vám teď vysvětlím, jak to František poznal, abyste si nemysleli, že jsme si to vycucali z prstu. Děkujeme, nasledanou. 63 roku znal, tak se nám takový bek. Takovéhle.